Ahoj lidi, dneska tady máme pro vás recenzi florbalhole Florby Typhoon. Když si takhle slikne, mám ji úplně novou. Design se povedl, byla to pěkně. Kombinace černá, bílá, červená a šedivá lehce. Vypadá to dobře. Tak ji zkoušíme. Vyvážená hezky. Čepa příjemně lehký balonek. Můžete si všimnout, že to jde úplně krásně s ní. A teď si máme zhruba na nějakých, nevím, 5 metrů takhle 3 míčky. Zkusím trefit něco na přespoň. Tak pojďme, pokudeme to. Dva ze tří, myslím, že to není špatný. Jdem vzát zkusit ještě druhou sérii. Teď zkusím na 3 ze 3. Jedna. Když jsem 3 ze 3 dáš, tak na tohle video, jo? Ah! Nevadí, ale tak mi ho dej, dík. Jsem nějaký freestyle. Zkusím jako sobu. Zkusíme nějaký dribbling. My jsme zkoušeli střelbu a nějaký zpracování s tou hokejkou. To byla tyčka. Kameraman mi ukáže míčku, kde klikám střílet a já co nejvíc, co jakoby z nejrychlejší reakcí zkusím trefit to, co mi říká, takže můžu na to tohle. Pravá horní. Levá dolní. Flaška. Tak jdeme na druhou sérii. Levá horní. Pravá spodní. Příklep do flašky. Těsně. Hey. Tak nějaký botočky, jak se tím pracuje. Jako? Není to vůbec špatný, abych řekl pravdu. To je docela dobré. Kámo! Ještě teď takhle ke konci bych vám rád řekl plusy a minusy, co se týče této florbalky. Začnu záporám, abych končil tím lepším, takže 100% Čepel bych chtěl, aby se šlo vyrábět péčko, jelikož mi to prostě víc vyhovuje, mám to radši. Poté ještě úchop. Omotávka, co se týče omotávky, tak tam přijde v pohodě, ale je to hrozně úzký, takže já mám docela velký ruce, takže mě to moc nevyhovuje. Já bych ocenil, kdyby ten úchop byl o trošku širší, ale asi bych se na to zvyknul. Design pěkný, vyvážení v pohodě, je to lhoučky, takže to je taky skvělý. Prce s balónkem a nějaký střelby jste viděli, něco docela šlo. I když tady máme tenhle ten
poměrně jako stěžejní povrch, každopádně i tak si myslím, že s tím něco dají na tomhle povrchu, ale ať už si budete chtít koupit tohle florbalku nebo cokoliv jiného, ne, florbalu použijte můj slový kód FUCE5, ušetříte 5% a mě podpoříte v mé tvorbě, takže pokud se vám moje tvorba líbí, tak doporučuji. A já vám děkuji, že jste koukali na tohle video, můžete dát like, odběr a tak dále, všechno to znáte a mějte se, čau.